tým, který tam pojede. Ale já to neplánuju. Jedu se jim podívat. Dnešní román platí, že můžete uspět v závodě v nejvyšší kategorii továrních týmů, jako jsou Audi, Toyota nebo Porsche. A vy jste se bavili lépe, takže? Ne, myslím, že dva rosice jsem, ale zároveň jsem byl v Citroenu a nemůžu si v takové pozici jen tak říct o místo těchto týmech, třeba v Audi. Nemluvím o tom, že se pořád učím mistrovství světa cestovních vozů na okruzích. Já mám toho v tomto seriálu ještě hodně před sebou, takže Le Mans, jde stranou. A Rally Dakar, na tu si nemyslíte? To je něco jiného, to mě velmi láká. Samozřejmě mám k tomu blízko, protože jsem jezdil úspěšně v mistrovství světa v Rally, ale tady je francouzskou záležitostí, ale má to svůj čas. Ale to jsem se byl podívat na Rally Dakar v Jižní Americe a bere mě to. Ale není stanovené žádné konkrétní datum. Takže uvidíme. Fanoušci diskutují o vašem startu v ročníku 2015, kdy na soutěži Peugeot. Jak to v žádném případě. Na nejtěžší soutěž světa se musíte pořádně připravit. Na něco tak velkého nemám ve svém programu mistrovství světa cestovních vozů prostor. Ale mám rally Dakar v hlavě. Prostě opakuji, uvidíme. Časové vstupenky zdarma si můžete objednat na telefonním čísle 221 551 313. Více informací na www.rozhlas.cz. Skoro 90% hlasů. Po roční pauze se do první fotbalové ligy vrací České Budějovice a Hradec Králové.
Zítra bude oblačno a zataženo místy déšť na východě ojízdněné lety bouřky. Teploty do 22 stupňů. Vláda odmítla rychlejší zvyšování věku pro odchod do důchodu. Pozdější odchod do penze doporučila Česku Evropská komise ve svých návrzích na podporu ekonomiky. Podle států je ale současné tempo už tak dost vysoké. Kromě toho komise doporučuje i schválení služebního zákona a zajištění více míst ve školkách. S tím česká vláda souhlasí. Asociace hejtmanů podporuje zvýšení výkupní ceny pozemků. Legislativní změny, které mají urychlit výstavbu silnic, navrhuje minister dopravy z hnutí ANO Antonín Prachař. Novela zákona počítá až s 15-násobným zvýšením bonusu k ceně zemědělských pozemků. A to za předpokladu, že vlastník prodá dobrovolně. Předseda Asociace krajů Michal Hašek z ČSSD řekl, že s tímhle plánem souhlasí všichni hejtmani. Každou rozumnou iniciativu, která se bude týkat přípravy stavby, výkupu pozemků, vlastní realizaci stavby, tak podpoříme a věříme, že to přispěje také k tomu, že skutečně během nejpozději 2 let připraví ředitelství silnic a dálnic projekty a začne ve větší míře než doposud stavět chybějící silnice, eventuálně konstruovat dálniční síť nebo železnice. Bašar Asad získal v syrských prezidentských volbách bezmála 89% hlasů. K urnám přišlo přes 73% oprávněných voličů. Asad tak získal už 3. 7letý mandát. Opozice a její spojenci úterní hlasování označují za prašku. Evropská unie volby považuje za nelegální, USA za nesmyslné. Sýrie k volbám přizvala pozorovatele ze spojeneckých zemí jako Irán, Rusko a Venezuela. Tito spojenci vydali prohlášení, ve kterém označili volby za demokratické a spravedlivé a za prostředek, který Sýrii dovede ke stabilitě. Slovenský premiér Robert Fico je proti umístění cizích vojsk v jeho zemi. Reagoval tak na oznámení prezidenta Baracka Obamy, který plánuje zvýšit počet amerických vojáků v Evropě. Fico zároveň dodal, že Slovensko o umístění vojáků nikdo nepožádal a vysvětlil, proč je přítomnost cizí armády na Slovensku choulostivé téma. Slovensko už má svoje historické zkušenosti s účastí cizích vojáků. Vzpomeňme si na inváziu v roku 1948. Preto je táto téma pre nás mimoriadne citlivá. Ja si neviem predstaviť, že naša budeme boli cudzí vojaci. Praha chce, aby společnost E-Money Services zveřejnila nabídku na další pokračování projektu OpenCard. Společnost Praze nabídla práva na projekt za 85 milionů korun, zbytek by dodali investoři. Odklady nabídky jsou ale důvěrné. Podle radního Jana Vašíčka z TOP 09 tak smlouvu nemůže projednat ani zastupitelstvo, ani odborníci. Protože se jedná o velmi vysokou částku zvedení rozpočtu a není možné takto jednat jako je v důvěrném režimu. To znamená, aby jsme mohli předložit na orgány hlavní města Prahy posouzení a mohli jsme předložit i široké odborné veřejnosti. Mluvčí společnosti EMS Martin Opatrný řekl, že se zveřejnění nabídky problém nemají. Zlaté a stříbrné střevíčky rozdali na mezinárodním Zlín Film Festivalu. Oceny za nejlepší snímky pro děti a mládež soutěžilo 170 autorů z celého světa. Nejlepším hraným filmem pro děti se stal čínsko-francouzský Slavík. Předseda poroty Tommy Wiegand ocenil silný příběh i výpravu. Like You Go to China. Především vizuálně ten film se odehrává v Číně, takže se dostáváte do prostředí, které vypadá úplně fantasticky na plátně. A další věc je ten kontrast mezi těmi obrovskými městy a najednou je tam přechod do venkovské krajiny, která vypadá jako ze středověku. Fotbalisté Hradce Králové a Český Budějovice slaví návrat do nejvyšší české soutěže. Východočeši vyhráli 1-0 v Pardubicích, budějovičtí zvítězili na hřišti Táborska 6-0. Trenér vítězů Martin Vozábal chválil své svěřence, postup si podle něj zasloužili. Tam je 30 tlaku a 35 bolů ze 14. Ono muselo ukázat toho sílu a ukázat toho kapránilosti ligy. My jsme chtěli aktivně, my jsme jasně říkali, že nikam nejedeme bránit a že jdeme prostě hráme 0-0 a jsme. A připravili jsme rádi na to, že jdeme vyhrát.